Клара е праса. Такла рея. Пекари паскованы. До тій води ho pinkni. Pink. A on tady jede. A tady nespadne do rybníka. Jak bychom si mohli myslet, ale tady jede. Hustý. A teď ho pojď pinknout tady do té díry. Tady je díra. Hezky, borec. Výborně, tyjo, to bude hole in one. Tak, kontroluje hru, míchá s pukem. Jager, tiger, ne, to se neříká. Výborně. To je hustý. Je to, je to kivadlo z Letný, nebo co to je? To je metronom, no. Tak to je hustý bomba. Elektroverzi jsem nikdy neměl, měl jsem jenom mechanickou. A měl jsem k tomu hrozně blbý matky, Bobe. Hrozně úzký matky jsem k tomu měl. To bylo strašné.